A to znáte ten vtip, jak letí ten americký prezident Barack Obama, ruský prezident Dmitrij Medvěděv a letějí nad tou Sibiří a pod tím vrtulníkem jsou takové tři dlouhé roury a ten americký prezident se to ptá, a co to tam jako máte, prý, no to je jednoduchý, to je plynovod, ropovod a uhlovod. Prý uhlovod, to jsem ještě neslyšel, můžem tady přistát a podívat se, no jasně, jak přistanu a tak ten americký prezident dá ucho k té první trubce a tam je takový říká jasně, to je plynovod, teď dá ucho k té druhé rouře a tam je takový říká jasně, to je ropovod a teďka dá ucho k té třetí rouře a tam je takový šen. Říká, to je nějaký divný, můžeme jako se podívat dovnitř, no jasně, tak otevřou tu rouru a tam jsou Němci ještě od Stalingradu, tak si podávají kbelíky s tím uhlím a bitte schön, danke schön, bitte schön, danke schön.